Ahoj, jsme v Němčičkách a dneska vám ukážeme, jak jsme vysévali směsi bylin na pozemek, který vypadal takto. To znamená, kde se pěstovala pšenice, řepka, pšenice, řepka a tak dál, pořád dokola. A ta půda je hodně utužená, takže jsme se rozhodli, že tu vyzkoušíme nějaký směsky. Tady máme dvě směsky od firmy Planta Naturalis. Tohle je jedna z nich. Převládá tady kopretina, štírovník a další věci, které já neznám. Tady máme taky směsku od Planta Naturalis, trochu jinou. Jedna z nich byla slunná stránka. A tady vedle máme Green Mix Multi. Tahle už je tady ale třetím rokem, tady ten pás, který vidíme. A začínají tady převládat vyčence a jeteloviny. Takže tak to vypadá třetím rokem. No a vedle vlastně máme ještě zase Green Mix Multi, což je tady toto, ale toto je setý na podzim a teďka z jara to vypadá takhle. Převládá tam svazenka, úplně na začátku tam žlutě kvetla lnička, je tam vidět hodně jetel inkarnát, ale příští rok tady začnou převládat zase ty trvalejší kultury, jako jsou ty štírovníky, vyčence, jeteloviny. Takže i tak hezky může vypadat vlastně pozemek, když ho osejete touhle bohatou směskou a je pastva pro pilovače a samozřejmě i pro oči. A když je to s výhledem na Pálavu,